Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Vaněk. Roman Vaněk, jak bych to měl říct nejlíp, že jste gastromanažer, nebo jak to mám říct nejlíp? Gastro? Já nevím, já jsem Roman Vaněk. No. Roman Vaněk, no ale gastromanažer, který vydal nejvíc kuchařek vlastně. Já nevím, jestli jsem jich vydal nejvíc, ale... No, ale hodně, no, kolik jste jich vydal? No teď píšeme 25. 25. Tady máte teda jednu... No ale důležitý je říct, že vy nejste kuchař, jako byste se to sice vyškolil a naučil a vystudoval. No, ale... Ale vy máte vlastně pestrou tu minulost. Já jsem koukal, že u vás... To je, jak kdybych byl nějaký vykradač bytů. Ne, to ne. To ne, ale ne, tak myslím po roce 89. Co bylo první, co jste dělal? Po roce 89? No, po konci... dobře, tak po roce 89, ne, v roce 89 no. Ještě. Ne, tady máte teda něco ještě z naší zahrádky, tady je kousek vidět toho, co jsem dělal. Aha, jo. Jo, jo. Jestli dovolíte mezi tím, co si to budete prohlížet, jo? Velmi upřímnou souseda za tu slepici. Prosím vás, už to nerozebírám. Promiňte, to se slušalo. No, jestli chcete, já se na ní můžu podívat, na tu slepici. Vilma má sebou? Už ne. Ne, já bych si tam zajel pro tu hedvábnu. Já jsem ji ještě neměl, tu hedvábnu. Oč víc jsem se snažila to potlačit, o to rychleji to zajel. Já vím, ale... Jo, to je krásný, ale to je krásný. Tady je Jacker na hradě, když tady byli za Havlem. Tak tohle jsem dělal v roce 89. To jste fotil vy? Ano, to jsem fotil já, jo. No to je krásný. Ano. No ne, tak víte co, protože posledních 30 let, posledních 35 let, většina rozhovorů s novináři začíná tak, pane Vaněk nebo Romane, tak ty jsi fotil. Ano. Nebo ne, tak ty fotíš, ty jsi fotograf. Já říkám, děkuju, to je krásný. Nemáte za co. Ty jsi fotograf, já říkám, ano, už 35 let si fotím na mobil jídlo. Na mobil, jasně. Já už 35 let fotograf nejsem, ale tohle z toho vzniklo takovou... No ale byl jste teda fotograf, no, to jste dělal, potom? Potom jsem vlastně odjel do Brazílie vydělat si na foťák. Abych byl... Prosím, jak se to dělal v Brazílii? Abych byl... No ne, no, tak jako začal jsem dělat obchod. Jo? Aha. Zahraniční obchod a s tím teda... Ježišmarja, jsem byl ještě blbej. Jo, tak jsem odjel dělat obchod do Brazílie a tam jsem se zdržel 17 let. Jako neúplně, já jsem pendloval mezi... Ale 17 let trval ten biznis. Jo, jo, a mezi tím ještě jsem si střihnul 11 let obchod s Čínou. A potom a s čím jste obchodoval? S botama. S botama? Jo, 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 já jsem vždycky nakoupil, prodal. Ano, ano. A... Ne, ale počkejte, to vidíte, jak to máte pestrou tu minulost, já to věděl, já jsem to čet. No, čili fotografoval, pak jste dělal obchod, biznis normální a pak, jak jste dospěl tady k tomu no a... světu gastra? A jak to jídlo šlo vlastně celou dobu vedle mě, tak jsem se jednou vlastně vrátil z Brazílie a Janička, moje žena úžasná, říkala, hele, babička vystříhla něco, já nevím, v Květech, ve vlastně, já nevím, kde. A tam bylo napsáno Jirka Štyv, že jo, tehdejší šéfkuchař Alcron, legendárního, pořádá kurzy vaření. Aha. No a v tu ránu, jakmile jsem padnul na krovky, vrátil se zpátky, zpátky do reality, tak jsem říkal, ježišmarja, tak tam já potřebuju. Mm-hmm. A pak to trvalo asi půl hodiny, než jsem mluvil s tím Jirkou a pak jsem začal chodit vlastně k němu na kurzy. Čili vy jste chodil na kurzy, on mě dělal Falkronu přímo? No jo, jo? Jasně. To byly vlastně úplně první kurzy, který od Viléma Vratce tady byly tady a bylo to úžasné. Tohle je moje? Tohle je vaše, já jsem se z toho chtěl napít. Mě to chutná víc pro ty hosty, než to moje. Znáte to? Pro hosta to chutná líp, no? Tak samozřejmě. No. Ne, ale tak... Skvělá voda. Vy jste se začal... No to pardon. Je... Moje matonka, čověče, myslíte, že bych vám dal nějaký aušus nebo co? Já věděl, že přijdete, říkal jsem, dejte mi dobrou matonku. Děkuju moc krát, tohle je krásný věnování. Nemáte za co. No a teď mě řekněte,
Vy jste teda byl na těch školeních, ale začal jste se vlastně věnovat tomu gastronomii jako jo. Organizačně, manažersky, nebo jo, jak se to říká? No, tak my jsme vlastně s Janou mojí založili Pražský kulinářský institut, školu vaření a... Pražský kulinářský institut. Ano, ano, to je nejstarší škola v kurzu vaření u nás, no. Vidíte, Vilmo? Mm-hmm. Kuřata děláme, slepičí polívky. Ale počkejte, a ten kulinářský institut, jak to funguje? Jakože se tam přihlásím? Ano, přihlásíte se, my jsme na vás vlídní, vy nám pošlete prachy. Jo. A, jak dlouho jste na mě vlídní? No pak už pořád. Pak přeci. Už pořád, ne, ale tak... No tak... ne, tak počkejte, tohle je důležitý to, co jste řekl. Protože pravidlo restauratéra, nebo člověka, který se věnuje gastronomii jako takový, číslo jedna je... To, že mě dneska přijdete ke mně do kurzu nebo do hospody, tak fajn, tak jste peněženka, že jo, nosítko peněz, jo. Já ale udělám všechno pro to, abyste se mi vrátil zpátky. Ano. Čili já už na vás budu do smrti hodnej. Ano. Ano. No ne, no ne? Jako... Jo. Nevím, jestli k vám půjdu, no. Jak dlouho to trvá ten kurz? Hele, záleží... Kolik zaplatíte asi? Ne, no, na tom nezáleží. Ne, na penězích to, o těch to není, ale záleží... počkejte, je, že jo, ale... No jako, tak. Ne, ale teď se Vilma ptala na něco jiného. Vy jak hrajete ty různý postoje, tak s tím máte trochu bordel, protože před chvíli jste říkal, jste peněženka, nosítko, podítko. Ne, o peníze nejde, Ne, záleží samozřejmě na tom... To, co... Pardon, pak si to doma puste schválně tohleto. Asi... Uvidíte. Záleží no. Na tom... Na. Jo, kdybyste se mě mohli na věnovat taky jako... Já, no ne, tak já... Vy jste byli tak laskaví a věnovali se mě. 6 hodin... A jenom jednou tam půjdu takhle a vrátím se s čím? No, vrátíte se s tím, že jste tak nadchlej, že chcete nadšenej. Ještě... Nadchlej to jako nadmutej, trošku nadšenej. Nadšenej. Dobře, náš zákazník nás... Tak přijde ten nadšenej, my si řekneme, ten Honza byl minule tak nadšenej. Na to mě bude jedno, budu sám doma bez těch prachů, ale co budu umět? No tak nejdřív naspoříte, že jo? Ne, to ne, já myslím, když už se vrátím od vás. Jo, takhle. No, budete úplně nadšenej a jo. Vlastně... Já budu tak nadšenej, že zapomenu, proč jsem tam byl vlastně. To bylo bago. 3 litry pryč, ale lalala. Tak to budete asi do jiné školy, ne za 3 litry, ale... Jako vy jste mi řekl na otázku, počkejte. Co si přinesu 3x, že budu nadšenej. No dobře, tak počkejte. My říkáme, já vás nenaučím vařit. Já udělám ale všechno pro to, abyste vaření porozuměl. Aha. A to je vlastně daleko důležitější, jo, než jo, že tam jo. Zamícháte, já nevím, slepičí polivku. To mě tam vlastně celý den budete muset tohle vysvětlovat. A dostanu tam najít, když tam budu? Si to snad najdu na webu, ten váš No ne, tak já řeknu jídlo a... Jak se to jmenuje, teda kulinářský institut? A napište prakul.cz a pojď... Prakul.cz? No Prakul, P-R-A-K-U-L. Prakul, jo. No. To zní jak ten váš proart, Prakul, proart. Prakul.cz, jo. Jo, tak se podívejte, na co půjdete. Tady to mám obsazeno. To znamená, že ten kurz je obsazený už, tak budete muset hledat dál. Ale to je firemní kurz, já tam nechtěl. No. No, tak na firemní kurz... No, kurzy vaření, no. Červen. No, tak tam jdu, červen. Obsazeno. Kurzy vaření, 5. středa. Tak co? Pavel Vacek, no, detail jasný. Kurzu. Tak co je detail kurzu? Místo konání, kulinářský institut, detail kurzu. Registrovat jako náhradník. Ale my to budeme muset zjednodušit, ten web, koukám. No, tady. No to ne, já jsem si našel začátek června, 5. Podrobnosti. Dobře. V podrobnostech jsem dozvěděl detail kurzu. Když kliknu na detail kurzu, tak mi to dá další, tak je obsazeno. A tady jsem našel
na celý červen až 18. se dozvím, že 18. Mě tady je jak uchvátit ženu gastronomii. Jo, tak to je můj kurz. To je 13. A to je druhý díl. No jasně, já jsem jak nechal... uchvátit ženu gastronomii, ano, dvojka. A kde je jednička? Jednička už... Tak my to střídáme. A byla loni. Ale houb... Ne. Jak je to? No, ale nemusíte jít na jedničku. Velký burger kurz. To je velký burger kurz, anebo velký burger kurz. Ale teď já... Ne... Velký burger kurz, anebo velký burger kurz. Jak říkám... A nebe a rudy. Ne, ale tohle je skvělý, teď mi parkuje zase u mě jedna přednostní myšlenka, že to budeme muset hodně zjednodušit pro některý. Tam tu dopravu těch myšlenek budete si muset nějak srovnit. Ne, to že vy máte na tom parkingu pěkný bordel. Ne, ne, teď přišla nová, že budeme muset zjednodušit kurzy velký burger kurz, nebo... No, no protože ne. Vy máte napsáno burger celý velký máte jenom velký V, a když to tak dáte, tak to může být, že to je kurz, jak dělat velký burger. A nebo to může být obrovský kurz o burgerech. A tohle je na tý gas... No, čili máte tam bordely v tom jídelníčku, no. Tohle je na té gastronomii nádherný, že vlastně... Tohle není, to je čeština, to není gastronomii. Začínáte znova. Já s burgerem nemá nic společného. A vy píšete knihy, jo, tak to bude pěkný, ale... Hele, ne. Dobře, my kvůli vám opravíme velký burger kurz. Ale jak uchvátit ženu gastronomii, to jsou kurzy, které... A to vedete vy, jo? Ano, tak to vedete. Já... Jaký je začátek? Mně stačí začátek. Dobře. Já bych chtěl, aby ten začátek... Rychlej nástup. Pán ve všechno mám, co je potřeba. Jasně, že jo. Dobře. Vážení pánové, já vás dneska nenaučím vařit. Já vám ale vysvětlím, jak vy sami ke konci kurzu budete umět říct svým jídlem, který se naučíte vařit, že si vašich hostů vážíte. Ne, já chci uchvátit, ne vážit. No jasně, dobře. Vážím si kde koho, ne, uchvátit. No ne, a tak jako... To znamená, ona musí pustit příborový Honzo. A to se stane. A já řeknu, salát, viď? Ne! Vy nebudete říkat salát, viď? Vy řeknete jako... A ona řekne, Honzo, ty kujone. Promiňte, ale... No jasně. Kujone, to no jsem neslyšel asi 50 let. No. Slovo, kdy mě řekla kujone, nějaká babička, kujone. Ty jsi kujon, dáš tak si já, bujon. Tak co vám Ivana doma řekne? No Honzo, ty kujon. Ne, mně stačí to nejvíc je Honzo. Ani nemůže mluvit. No, ale zasažená tím gastronomickým... No moment, teď jsi to řekl obličejem, jako kdybyste dostal dudku s výstrahou, to je blbost, jo? No, ale vysvětlete mi, jak zaútočit gastronomicky, abych ji uchvátil. Okay. Zhruba. Co tam v tom kurzu? Nemusíte mi ho popisovat celé. Jo, já vám to popíšu. Ale stačí úvod. Největším hrobem nás mužů v kuchyni je naše vlastní fantazie. Jo? A no ne, jako vážně, to je průser. Chlap v kuchyni to dokáže být průser. No to je, ale já tam nemám, já spíš tam hledám. Dobře, přeskočme tohle. Nic. Nicméně. Nic. Já říkám, pánové, já vás naučím. Budeme dělat, dejme tomu, lehce pikantní omáčku, jo? Nechte mě mluvit. No, ale omáčka, lehce, to znamená příloha, maso. Ale ježišmarja, příloha, vy to máte naučený. Jak... Já vím, já budu 5 hodin vařit, pak ji neuchvátím, takže já potřebuju rychle jako vidět, jak jsem na tom. Něco musím naučit, abych mohl uchvácovat. Já vím, ale já potřebuju rychle vidět, jak jsem na tom. No, to já nebudu to... dělat 2 hodiny omáčku, ona ještě řekne, proč to tak trvá. A já vím, že jsem to prohrál a ještě 2 hodiny budu vařit. Princip je jiný. Budeme dělat omáčku, bude lehce pikantní, pánové, ale lehce pikantní. To znamená, já vás naučím sexuálně pikantní omáčku, jo? Milostně předehrovou pikantní omáčku. Říkejte mi, co budu říkat té ženě, když budu vařit. Ne, Drahoušku, potom nebudete mám říkat mrkev, celer, petržel a všechno to nastrouhá. A neprozrazujte to dopředu, miláčku, mám tady dcere. Ne, tak jako, ale to mě poraď, tedy to je součást toho vaření. Přece já ji neřeknu, posaď se něco, uvidíš. Ne.
Vůbec ne. Ne, vy potom zavoláte Ivanko. Ale Ivanka tam nebude, ta je uchvácená. Tam budu zvát svoji ženu, jako. Tak, jak často doma vaříte? Vůbec. To neumím. Roman Vaněk!